Takže, mám teda přístup na účet, kde je krásných, vyvoněných 150 bedniček, seberte všechny. Takže jsem byl poctěn a otevřeme si je. 150 beden je fakt hodně beden. Chat, typněte si, kolik tanků padne číslem. OK. Docela pěkná garáž. Dobrý desítky. Je to teda derol, ale tak v dnešní době už má derol úplně každý, takže cením stovkování pěkně. Krásné stovkování. Dobrý. Účet založen na kupované konzole Nintendo při dovolené v RU. Jo, takhle, OK. Tak to pak dá smysl. Dělej už. Jardo Hube. Kam spěcháš? Tebe někam žene čas? Ty máš být v 10 zavíraj benzínku? Že tak spěcháš? Hele, tak jdi si nakoupit. Hele, Jardo. Nikdo tě tu nedrží. Já chápu, že tvůj time schedule je fakt tight a prostě počkat ty 3 minuty, než tady uvedu content, je naprosto, je prostě hranice, přes kterou se nedokážeš přenést. Každopádně užij si timeout. A my jdeme otvírat 150 beden. Tak, let's go chat. Chci vidět spam bedníček v chatu. A jdem na to. Máš škodovku? Jestli jo, tak budu závidět. Nemá, dobrý. Jinak bych záviděl. Tak. Let's go. Tanků, to si hodně věříš. Ale bude mít hrozně moc goldů. Bude mít hrozně goldů, protože z toho padají goldy. Teda ne ze všech, koukám. Ne, vlastně u těch seberte všechny, to je tak, že za 7 beden. Že jo, za 7 beden 1000 goldů, jo. To je i tak z toho, jako bude mít teda ne z goldů. OK, tak jo. Jdem na to. Chat, ale to jsou malý spamy tohleto. To co je, jako. Tak. Jako tohle budeme otvírat asi reálně docela dlouho. Já pak asi budu skipovat ty animace. Jinak to budeme fakt do zítra. Ale jako bude mít tady kolega hodně frýček. Fakt jako hodně frýček. Dalších 1000 goldů, děkujeme. Nič. To je lepší v tom chatu, to je lepší, tak. No a teďka padne tank, hele. Tak ne. Ale 13. bedna. Zatím velký 0-0 nič. OK. Krásný certifikáty, vyvoněný. Další 1000 goldů, děkujeme za ně. Ne, špatná bedna. Nic. 7. bedna, mimo to, že padne 1000 goldů. Nic. No tak. Zatím jako štěstí docela. Musím říct, jakože. Předtím psal něco, že z 50 beden otevřel 2 tanky. Což je průměr 25 beden na tank. S tím, že na to číslo se dostanu za chviličku, takže jestli mi teďka do té další bedny nepadne tank, tak budu na tom ještě hůř než majitel tohohle účtu, když si ty bedny otvíral sám. Krásný dropčence. By the way,
Víte, co je ultra vtipný, chat? Že chat je ultra vtipný, že úplně každý tank má stejnou drop chance jako face. OK. Do těch tanků moc neuvidíme, se obávám. Čus Jiříčku. Cheat gold, let's go. Nič. Nič. OK, tohle to je 35 beden. Jak málo bedniček, viď? Měl bych koupit víc? Ne, to je jenom zase 1000 goldů. Nic tak zajímavého. Nič. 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 OK. Prostě my jsme otevřeli 42 beden, aby nám padl Defender. Ještě mi řekni, že ho měl třeba. Neměl. Máš Defendera, no, užívej si Defendera. To je hezký. No nic, hele, máme jeden tank a prostě tady lidi typovali 10 tanků, viděl jsem tady i 26 tanků typ, prostě to fakt. OK, další 1000 goldů. Very nice. Tak, co dále? Ne, proč mě to vždycky hodí na tu špatnou bednu? Nic, nic, nic. Defender je fun? Nevím, no. Nic, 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 nic. Docela jako dobrý dropy, ne? Zatím. Tak jako hezký. Zase mě to přehodilo na špatnou bednu. To je určitě s tím, že tu není 150 lajků, potom budou lepší tanky. To je ale, to je ten point, košíku. Takže chat. Kolik chybí? Do 150 lajků, 9 lajků, tak... To tam padne. Tak. Bedna číslo 60. Zásobník jako zásobník, až na to, že Defender není v podstatě vůbec zásobník. Nic, nic. OK. Na KPFko by ti Pekádek řekl, že hej, padlo ti KPFko. Styl. Já ti říkám, že ho už máš. Akorát ho nehrál ještě. Jo, takže... Jaká kompenzace? 2 miliony kreditů. OK. Tak, goldy. Majitel účtu sleduje, jak mu házíš prachy z okna. Not my fault, sorry. Tak. Nějak stáhnu jas, mě nějak bolí oči. OK. Tak. Už jsme za polovinou, FCMko, OK. To si neměl nejspíš, co koukám. To jsou 3 tanky. Což je jako furt dost málo. Tak, další goldy. Další goldy. Jsou reálně nejlepší věci, co dostáváš z těch beden. Ne, jakože je to nový účet, takže ty frička v těch certifikátech se jich hodí. Hodí se jich mít hodně. SHčko. To už máš, jsi dostal kompenzaci teď. Či, OK. OK. OK.
OK. Tak tohle to je ale jako kurva dobrý drop, no. Jakože to, že ti padl chief, to jako... Takzvaně nemáš zač. Nemáš zač za chiefa. OK. Let's go. Hej, ty tanky, jak teďka spamujou, WTF, Matilda. Další tank, OK. OK. Angry Connor. OK. Já jsem zapojil svoje kouzelné ručičky teďka, víte, chápete? To je třeba už tak šestý tank, ne? Pátý, šestý tank. A furt 30 bedem před náma. Nic, nic, nic. Jsem pravdu, 150 lajků byl ten důvod, no tak jak jinak, že jo? Dobrý. Myslím 23. Tak. Mauerbrecher, který ho máš samozřejmě. Sůčko. A vyjde ti to úplně přesně ještě na těch 1000 goldů z tohohle toho, to je cool. Tak. Ještě něco? Ne. No dobrý, hele. Takže 150 beden. Dal si dohromady nějakých 21 000 goldů, nebo nějakých 20k goldů, několik milionů kreditů. A teď... co ti podropovalo? Že podropoval ti Chieftain, padlo ti tohle, padlo ti tohle, i když to už měl, padlo ti tohle, padlo ti tohle, padla ti Matilda a padlo ti Angry Connor, takže ti padlo 7 tanků. 7 tanků. Klidně můžeš za goldy nakoupit další bedny. Fakt, jo. OK. OK. Ty chceš fast moc tanky, viď? Kde to je? Tady. Musím, vážně tomu musím koupit po třech zase, jak retard. OK. Takže to jsme na kolika? Na 7 tancích zatím? Jsme, že jo? OK. Tady by měla být nějak jako možnost to nějak kupovat ve větším množství. Tak. Tvole, jako jich beden. Takový gambling prostě. KPFko, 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 true, true. Máš pravdu, máš pravdu, máš pravdu. A asi tam bylo ještě něco, protože tady někdo psal 9. Poprosím 200 lajků, díky. Vojto, nemám být já, co o to prosí. Každopádně, jako máš pravdu, chat? Hele, hele. Pravděpodobně se dostaneme někam k počtu 200 beden na tomhle účtu. To si zaslouží 200 lajků, či? Ha? Tak. Ještě nějak 6x to koupím, 6x, 7x. Tak. Takový gamby. 9 ještě sůčko, to jsem počítal. Ale asi jich bude 9. Tak, this.
This. This. A poslední. Tak. Oh shit. No, což dělá dalších 42 beden, to znamená, že jsme na počtu 192 beden. Jo, ezáčko asi, ezáčko. No prostě to bylo 9 tanků. OK, let's go. Fakt to bude bez tanku, tato série beden. No tak. Nějakou desítku ještě. Šup. OK, husa. Tak. Tady budou další goldy. Nějakých 410 beden během streamu. That's me. To je docela nechutný číslo, když jsi to napsal takhle. Tak. Gravedigger. Hřbitovník prostě. No mě je na píču. OK. Tak. Tady jsme to navýšili teďka o Gravediggera a o tohleto. Teď to jsou další dva tanky, takže to už je 12 tanků. A ještě tady vyšly goldy na pár. Dorovnáme to na 200 beden, to asi nedorovnáme. A jo, dorovnáme. Hele. Tak to bylo 192, teďka to je 198. Tak. To je takhle. A nechám ti tam jednu a budu na 200 bednách. To je fair. Ať si taky něco otevřeš. Tak. Hele, já si jenom screenshotnu tu bedničku. Do náhleďáku. Tak. Pop. Pop. OK. 200 beden, 12 tanků, třeba 30 tisíc goldů. Dobrý, ne docela. Dobrý bedničky. Reálně jako... I kdyby nic, i kdyby fakt jako vůbec nic, tak ti padl chief, což je hodně cool. Hezké no. Skutku hezké. Tak jo. Hele, tak já ti děkuju teda za zapůjčení účtu. A jdi si užít svých 10 nových tanků v garáži. Pokud se nepletu, tak ti padly 2 nebo 3, který jsi měl. Znamená, máš buď 9 nebo 10 tanků v garáži nových, takže děkuju moc krát a jdi si to užít. A my máme easily content na YouTube, takže co víc si přeji. Dobrý, teď já se jdu přepnout k sobě a pak vymyslíme, co budeme ještě dělat.